psycholožka, redaktorka, spisovatelka, Paříž. Vždycky tak polovinu času pracuji na tom, abych si k psaní vůbec sedla a abych tam hlavně dovedla svoje myšlenky. Je těžké nedát prát pračku, nesebrat palec prachu v rohu nebo nekoukat na telku a nejíst cukroví v tomto případě. Ale když se mi to povede, mám vždycky dobrý pocit. Přichází mi zpráva od Hortense, další z jejich pubertálních výkřiků. Mami, tady se to fakt nedá, asi se ty ženský zastřelím. Odepisuju jí, že už brzy budeme spolu a ať se chová slušně. Něco ve mně se nad tím ale pousmálo. Jsem ráda, že nemusím o přízeň své dcery bojovat s přítelkyní svého bývalého. V duchu se profackovávám za tu škodolibost a píšu dál. A do prdele. No tak to ne, sakra. Kveuke, student Garissa, Kenya. Vyskočil jsem z postele, oblékl si kalhoty, bílou košili, obuhl se. Ze stolu sebral jablko, z podlahy aktovku. Vyčistit zuby se asi nestíhám, co? A běžel jsem do školy. Utíkal jsem a nezastavoval se, no to je průser. Ulice. Dobrý den, pozdrav pán Bůh. Nějaký hlas za mnou volal, Kveuke, kam běžíš? A já na to, musím do školy. Trochu zdálněji zaznělo, neblázni, tati neuteče. Já na to, ne, a běžel jsem dál. Běžel jsem a vrazil jsem do paní, které spadl z hlavy koš z banány. Zastavil jsem, abych jí pomohl. Odpusťte, omlouvám se. Je mami, ta paní z banány byla má matka. Oslovila mě velice přísným tónem a řekla, ať Okamžitě, pane, do školy! No, tak jsem zaspadal. Skákal jsem přes bedny, vyhýbal se kozám, šlapl jsem do záhonu, na to hrdý nejsem. A vběl jsem do školy, kde tou dobou už probíhala výuka. A Mojžíš vyvádí svůj Prosím, odpusťte, se omlouvám. Mně se neomlouvej. Odpusťte, vážně, já... K domů a omluv se své matce. No to je právě kvůli ní jsem... A svému otci. Ten s námi nežije, pane. No, vyšel zřejmě proto, že již nemohl déle čekat na svého syna, který neustále chodí pozdě a pouze se vymlouvá na svou matku. Nevím, pane, otci si nepamatuju. Jdi domů a modli se. Ale, pane... A zůstaneš tam i zítra o slavnosti. No, tak to mě poser. Píšu, u toho jím, bože Luizo, ten počítač je zas umaštěnej. Hele, tohle, co jsem napsala, docela dává smysl. Mám ze sebe radost. Probouzím se po pár hodinách u vybitého počítače. Výborně, super. Píšu si na lepící papírek, ukládej si to po každé větě, Luizo. Život je složitý. Domů jsem samozřejmě nemohl, matka by se velice zlobila. A na to jsem ten den vážně neměl náladu. Rozhodl jsem se tedy, že se půjdu projít po školní zahradě a pak uvidím, kam se půjdu projít dál. Nebo jak naložím s časem, který zbýval do konce výuky. Procházel jsem zahradou a drmolil si cosi o nespravedlnosti. Když jsem si najednou všiml, že ze zahrady je vidět do jedné z dívčích tříd. Byla tam Loko. Chtěl jsem, aby si mě všimla. Ale jenom ona, hlavně ne její spolužačky nebo profesorka. Loko. Loko. Nic. Zkusil jsem to teda hlasitit. Loko! Byla příliš zabraná do studia. Loko! Náhle se otočila jiná dívka. Rychle jsem se schoval za strom. Rozhlédl jsem se kolem sebe a na zemi jsem našel kousek rozbitého sklíčka. Ten den pražilo slunce jako obvykle, tak jsem se pokusil zachytit jeho odraz a namířit prasátko přímo na Loko. Nazdárek. Zvoní. Byla jsem v Nancy už 4. den. Takhle dlouho jsem v našem rodinném baráku nestrávila aspoň 5 let. Sabah, policistka, Paříž. Slíbila jsem, že zůstanu týden, ale už teď mi bylo jasný, že to nemůžu dát. Máma byla každým dnem rejpavější, tátovi vtipy byly každým dnem vyčpělejší a měla jsem pocit, že z bratra se klube pěkný vůl. Už po 2 dnech jsem z toho měla hlavu v pejru a bez tak mi bylo jasný, že hnedka co vypadnu, tak mi bude líto, jak jsem se chovala. V tu chvíli byl ale cíl jasný a to vypadnout. Tak jsem na té nějaká volala do práce, jestli bych nemohla nasmluvit dřív. A k mému štěstí mi šéf řekl, že zrovna někdo vypadl z ochranky na zítra večer. Tak mami, volám ze zahrady ještě předtím, než jsem telefon položila. Teď mi volal šéf, že prý musím nastoupit do práce dřív, hnedka zítra. Máma spráskla rukama a přemlouvala mě, ať zůstanu aspoň na večeři. To bych asi mohla zvládnout. Slyším zvuk odemykání zámku. Hortense doma. Byla jsem ráda, že jsme zase spolu a Hortense taky. Táta je fajn, když je sám, ale s Klárou je fakt divný.
Já už tím nechci jezdit, mami, jak táta jezdí za mnou. Co jí na to mám říct? Prostě si ji vybral, no. Si musí dělat něco líp než já, jestli víte, co ti myslím. Šli jsme na večeři do Oliver Café. Nad kávou a cupcakem mě Hortense přemlouvala, ať nejdu druhý den do redakce. Vždyť ve středu nikdy nepracuju a ona že jde do školy až ve čtvrtek. No nechtěla jsem, ale Gus bude slavit narozeniny, všichni se uvidíme po Vánocích, vyjde nové číslo. Hele, půjdu jenom na poradu, pak můžeme mít spolu na oběd, na nákupy a celé odpoledne být spolu. Na to přistoupila. Šli jsme domů, uvařila jsem čaj, povídali jsme si a pomlouvali tu Erikovu buktu. Na vlaku do Paříže jsem si pustila film a po chvilce přemýšlení jsem se rozhodla napsat SMS-ku Denisovi. Ahoj, jak je? Nechceme se vidět? 50krát jsem si to přečetla, smazala, zase napsala, smazala, pak jsem se rozhodla, že ta první verze byla nejméně, vlezla a odevzdala. Jasně, je to úplně v pohodě. Se mě trošku štvalo, že zase píšu první já, ale nejsem z těch, co rádi čekají, tak to radši pokožím sám. Představuju si, co by mi tak mohl napsat. Přijď okamžitě za mnou. Chci tě. Nebo, Zítra by se mi to hodilo, máš nějaké plány. nebo, Jdeme s klukama ven, nechceš se přidat. no, a nebo, Ale měli bychom si promluvit. a ještě, Nebo pravdu. a nebo, Nějak se mi to nehodí, ozvu se, jak to jen půjde. pak už stejně nikdy neudělá. Usínám, opřená o okýnko, proboukli se poslintaná a s novým spolujezdcem. Žádné přijaté zprávy, paráda. Sešli jsme se podle domluvy na náměstí vedle kavárny pana Numa. Koupili si kolu a chodili po městě. Lotko pořád povídala, co zažila tady a tady. Já jsem to slyšel už po několikáté, ale stejně jsem ji nadšeně poslouchal. Pak jsme si sedli na lavičku a líbali se. Nakonec docela dobrý den, říkal jsem si. Nový den a s ním přichází má oblíbená činnost sehnat si práci. Samul, toho času nezaměstnaný, Paříž. Rodiče mě stále víc nutili k tomu, abych se osamostatnil, našel si ženu a vlastní bydlení. V mém věku mi už taky nepřipadalo správně sdílet pokoj s bráchama, takže proč to neskusit? Vrhám se do ulic. Čeká mě první pohovor v pekařství. Ve svém nedostudovaném oboru se asi nikdy nechytnu, takže to budu muset zkusit rukama. Pánové v pekařství si mě divně prohlíželi. Na to jsem sice zvyklý, ale vždycky mě to tak trochu vytočilo. Hlavně, abych jim ty jejich buchty neušpinil. Zas vodům dál. Trafika, uklízeč, kraj zeleniny. Tohle všechno jsem mohl být. Nakonec bych mohl skončit u svého vysněného povolání. Popeláře asi nikdo neřeší, jestli se zašpinil, nebo se špinavě už narodil, sakra. Jdu si dát kafe. V bistru zdravím Hamida a jeho ženu Maliku a dávám si kebab, co taky jinýho. A koukám na telku. Dávaj fotbal. Jo, chtěl bych být fotbalista, ty si žijou. O fotbale běží v televizi zprávy, pamatuju si jenom útržky. Nový vysokoškolský zákon má za cíl zvýšit zaměstnanost absolventů univerzit. Strážka několika aut s kamionem na dálnici A7 směr Marseille. Dálnice bude neprůjezdná ještě několik hodin. Zítra proběhne přátelské utkání Francie s Německem. Na páteční koncert zbývá už jen posledních několik listů. Starosta Magdalové měl z té narozeniny. Bitka v getu. Gorila Popo je podruhé maminkou. Vstávám a jdu na schůzku ke kamarádovi Fuadovi. Bydlí ve stejné čtvrti, kousek ode mě, ale seznámili jsme se teprve přednedávnem. Sešli jsme se tam celá parta. Klávosili a pak domluvali, co s večerní nocí. Pijeme čaj, smějeme se a venku začíná zase sněžit. Cítím se dobře, tak nějak v bezpečí. Pak jsme se koukali na televizi a když jsem Hortense vyzvala k ulehnutí, šla do svého pokoje a přinesla mi dárek. Teď už je po Vánocích, říkám. A ona, že to je takový druh dárku, který nepotřebuje žádný svátek. Rozbaluju to a nacházím medailonek. Je z takového laciného plastu, uvnitř je naše společná fotografie. Hlavou mi prolítlo, že něco tak kýčovitého jsem dlouho neviděla, ale když jsem viděla dceřin obličej plný očekávání, co já na to, tak jsem se usmála, poděkovala, objala jí a hnala do postele. Ježkovi v oči 1958 musím domů, máma bude naštvaná. Rozloučil jsem se s Lotkou, políbil jí
a běžel jsem domů za matkou. Hned jak jsem přišel, máma spustila cosi o tom, že jsem tak dlouho a jestli jsem to stihl alespoň ráno. Stihl jsi to aspoň ráno, prosím tě? Jo, přišel jsem trošku pozdě, ale ještě jsme se neučili. No, tak to jsem ráda. A co budeš dělat zítra? Zítra? No zítra. Zítra je ve škole slavnost. Slavnost, jaká slavnost? Taková ta každoroční. Začíná se modlitbou, náš farář má úvodní řeč, no a pak je hostina. Každý rok se jí to samý. Ugali, Oreo, sambusa, z kukuchomu, neamachomu. Ale asi tam nepůjdu a radši ti tady pomůžu. Snažil jsem se to zanačit tak, aby matka nepoznala, že tam vlastně jít nesmím. No tak to ne. Ještě bys mi tady překážel. Budeš hezky na slavnost a já aspoň nebudu muset vařit. A přines mi nějaká sambusas, jestli zbudou. No, tak mě posel dvakrát. Do Paříže přijíždím okolo půlnoci, ještě si koupím snídaní domů, koupím na maily, pustím si zprávy, přátelské utkání Francie s Německem, lístky na páteční koncert jsou zcela prodány, Gorila Opo je po druhé maminkou. A jdu na Facebook. Denis je aktivní. To začíná trošku smrdět, jak to, že je aktivní a nevím, že jsem měla zprávu. Píšu nějaký přeblblej status o tom, že jsem zpátky ve městě, třeba si toho všimne a něco napíše. Že já jsem trapná. Mně se spát nechce, tak ještě píšu, ukládám. A pak mi oči sily na ten medailonek. Na fotce jsme s dcerou zachycené v naší oblíbené kavárně. Vím přesně, co to bylo za moment. Bylo to před 2 lety, těsně po tom, co jsem se dozvěděla, že má Erik ženskou. Škoda, že to takhle dopadlo. A nebo ne. Já nevím. Medailonek jsem nechala do počítače, zkontrolovala holku, spala jak zabitá a šla jsem si lehnout. Na gauč. Proč by ne? Neměl jsem radost z toho, že jsem matce zalhal. Vlastně jsem kvůli tomu dokonce nemohl usnout. Myslel jsem na Lubko a na matku a každou trochu jinak. Modlil jsem se za ní a za mé odpuštění, ale spánek jsem i tak nalezl až někdy k ránu. Dál jsem se coural po městě. Další pohovor bych už asi nedal. Zítra zkusím tu autodílnu. Ještě, že už bude ten pátek, říkal jsem si. Přišel jsem domů, táta vařil večeři, máma četla nějakou knihu a bráchové už seděli u stolu. Když se mě táta zeptal, jak jsem pořídil, řekl jsem, že ještě nevím a začal jsem rozdávat příbory. 1, 2, 3, 4, 5 vidliček, 1, 2, 3, 4, 5 lžic, 1, 2, 3, 4, 5, 6 nožů, skleničky ubrousky, jeden nůž byl navíc. Ale třeba by se hodil, říkal jsem si. Ukrytil jsem ho a večeře už byla na stole. Tu noc jsem zase špatně spal. Ležel jsem na zádech a počítal auta, které projeli kolem mýho okna. 1, 2, 3, 4, 5. Ve čtvrtě sám denní bydlím už od dětství. Vím přesně, jaký nákladáky tu v kterou noční hodinu jezdí. 6, 7, 8, 9. Teď bude hodinu pauza, jenom osobáky a pak pojede další směna. Už od dětství špatně spím. Budil jsem se třeba 5krát za noc. Koukal se z tváří a počítal ovečky. 60, 61, 62, 63, 64. Vždycky mě to dřív přestalo bavit, než aby mě to uspalo. Taky jsem chodil pořád čurat. Aspoň jsem měl co dělat. 11, 12, 13, tma. Ráno jsem se probudil okolo 6, už svítalo. Zacvičil jsem si 40 kliků ve 2 sériích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 40. 1, 2, 3, 40. Udělal si kafe, zkouknul internet. Máma s bráchem ještě spali, táta už byl v práci. Měl bych vypadnout dřív, než se ostatní vzbudějí. Dal jsem si sprchu a šel jsem ven. V tu chvíli mi zazvonil telefon. Byl to můj kamarád Fuad. Nazdar sami, jak se máš? No volám, jestli jsi školka. Já povídám, jo, dobrý, jenom jsem nějaký unavený. No tak si dej kafe a uvidíme se večer. Jo, ale nezapomeň. Na koncert pouštěj v 8, tak ať tam ve frontě netrčíme jako debilové. Nazdar.
Nazdar, brácho. Čau, povídám. Ráno se probouzím rozlámaná. Na stole leží káva a u ní medailony. Hezké. Oblíkám se, medailonek zastrkávám do náplstní kapsy, Hortense by byla smutná, kdyby ho tu nechala. A jdu do práce. Kam asi ta holka šla tak brzy ráno? Nebudu jí sondovat, je už velká. Vstala jsem okolo 7, šla si hned zaběhat a potom vyrazila svůj okrsek pro pokyny na dnešek. Když mě šéf viděl, zbledl. Ježíš Sabach, promiň. Já ti neposlal tu zprávu. Pierre měl nějaký rodinný problém a jak si bral po Vánoci, to dlouhý volno, tak si to teď potřebuje odpracovat. Prosil mě, že je teď o tom bledě a tak jsme vymysleli, že by dneska večer šel do práce za tebe. Že ty to určitě pochopíš. No, to je jedno, stejně jsem chtěla domů. A zprávy jsem nedostala žádný. Ani od šéfa, ani od Denise. O pár hodin později jsem se probudil. Pro Bůh, zase jsem zaspal. Věděl jsem, že mě na slavnost nepustí, ale matka se to dozvědět nesměla. Kalhoty, košile, kravata, ty boty nejdou na zoo, zuby ne a běžím. Tady krabice, tady banány, tady koza, pozor na ten záhon a už jsem prý zmačena teritoria a mohu zpomalit. Vynoří se škola a na stejné cestě spolužák Abdul. Taky má zákaz přijít na slavnost. Jde jenom počumovat, co se tam děje. Přidám se k němu. Třeba uvidím oko a ona mi bude moct chovat nějakou sambusas. Po obědě mi volala Stefanie, kamarádka, že má prý na večerní koncert lístek navíc. Na ten samý koncert, kam jsem měla původně jít pracovat. Náhodička. No tak jo, pozdravím kolegy, poslechnu si něco, co neznám a asi si dost vyndám. Ještě jsem napsala Denisovi, jestli tam taky nebude. Já jsem fakt neskutečná. Když jsem přišla do redakce, pozdravila jsem recepční naproti vchodu, jeden z kolegů si v kuchyňce vařil kafe a malý redakční pokršpaně Lila se motal kolem něj, protože mu dával vždycky kousek čehokoliv, co jedl. Blížila se redakční porada. Kolem velkého stolu seděli Charles, Chris, Fabrice, Bernard Marie, Filip Lampon, Honoré, Koko, Tidu, Kaby. Volinsky, Solida. host Michel Renaud seděl na židli v rohu místnosti. Oslavenec Lustu ještě nebyl, měl zpoždění a Antonio, redaktor pro vědu, byl tehdy na pohřbu své tety na venkově. Na této poradě jsme řešili hlavně poslední román Michela Houellebecqa Podvolení, který vypráví o tom, jak se z Francie stane islámský stát a kterému jsme chtěli příště věnovat hlavní článek. Někdo Houellebecqa obhajoval, někdo zase tvrdil, že si myslí, že nahrává nárůstu fašismu ve společnosti. Já jsem seděla vedle dveří, neříkala jsem nic. Když se zeptali na můj názor, řekla jsem, že nevím a odešla jsem si nalít kávu. Jala jsem se připravovat, to teda pro mě normálně znamená umýt si hlavu a obít si džíny. Ale tentokrát jsem si dala žasenku, vyšla jsem okolo 7, pršelo, takže bylo hnedka jasný, že i to minimum, co jsem si na obličeji vyvedla, přijde na zmar. Stefanie na mě čekala na rohu ulice, slušelo mi to. Dali jsme si bagetu se sýrem a ančovičkovou pastou a vrazili. Koncert už byl rozjetý. Pozdravila jsem kolegu u vchodu, ten, co mi tu práci vyfouk, na mě hodil omluvný pohled a zavedl nás na ta nejlepší místa u kotle. Dunělo to jak blázen. Stefanie šla napřed, na pár, já jsem si ještě pokecala s Žilem z práce a když jsem po pár minutách přišla, čekala na mě se 2 panákama pastisu. Pili jsme jednoho za druhým, tancovali jsme. Chce se mi čurat. Do hajzlu, na hajzlu fronta jak debil. Stala jsem tam 10 minut minimálně a když na mě přišla řada, tak tam potom bylo prázdno. Já si teda umím vybrat chvíli. Vkradli jsme se do školy. Abdul mele, co si o tom svým muslimství. Že je prý tahle slavnost nábožensky nevyvážená. Nábožensky nevyvážený. Směju se mi. Ať jde on i ten jeho alák do prdele. Vím, že ho tohle vždycky naštve. A Abdul do mě strká. A já mu říkám, že na něj se svým kámošem tam ze zhora sešlu potopu. A Abdul do mě strčí po druhý. Já padám na zem, drží mě za hlavu a říká, že ta zvon a jeho kámoš mi vyhlašují svatou válku. Pereme se. Je to vyrovnaný boj. Po chvíli se společně smějeme a utálíme po podlaze. Oběhal jsem pár dalších zbytečných pohovorů, dal si kebab a šel vyzvednout tátovo auto, který mi na večer půjčil. Šel jsem na tramvaj, na jedničku na Cimetière Saint-Denis. Auto už bylo před barákem
vyrazil se po hlavní silnici a vyjel na dálnici. Kolem stadionu Stade France to bylo ještě v pohodě, ale u sjezdu na centrum byla bouračka. Zůstal jsem trčet v koloně. Stál jsem tam už 23 minut a 7 vteřin, když jsem začal být nervózní, že to nestihnu. Vylez jsem z auta, nějaký policajt na mě začal křičet, ať zůstanu uvnitř, já mu řekl, ať drží hubu. Vlez jsem dovnitř a začal jsem troubit, jenom tak, abych si ulevil. Kolona se začala pomalu hýbat. Spočítal jsem si, že když do 5 minut vyrazíme plnou rychlostí, tak to ještě pohodlně stihnu, jenomže do 5 minut jsme nevyrazili. Rozjížděli jsme se hrozně pomalu. Sotva jsme sjeli z dálnice. Hned na prvním semaforu se kolona auta zase zastavila. V dálce svítil oranžový semafor a všichni začali brzdit, což mě naštvalo, protože by ještě spousta lidí projela. Zatroubil jsem na ně šlápnu na plyn a projel mezi řadama brzdících aut. Jenomže za křižovatkou to zase stálo. Řekl jsem si, že už na to kašlu. Zastavil jsem hned na prvním volném místě, nechám to tady a poběžím na metro. To je jediná šance, jak stihnout sraz. Zapnul jsem volant, obešel auto a vyndal věci z kufru. Když jsem se vracela, Filip už si oblékal klobouk, kabát a batůžek, jeho oblíbený batůžek z těch díly, za který nehočem právě padaly vtípky. Z místnosti odešla sekretářka Alice. Byla už jednou nohou ve své kanceláři, která sousedí se zasedací místností. Vyšla jsem ze záchodu, postěžoval systém, koupila nám další pastis a šli jsme vařit do kotle. Totální nářez. Ozve se výbuch a další výstřely. Snažíme se zorientovat, co se to děje. Oba běžíme tím směrem, vbíháme do třídy a vykláníme se z oken. Na dvoře je dav, který se snaží dostat do budovy a mezi nimi několik zakuklenců, kteří mají v rukou zbraně. V zasedačce se v tu chvíli všechno zastavuje. Ani si tu barvu nemusím prohlížet. Průser. Že jsou tady znamená, že jsou kolegové mrtví. A já nemám zbraň. To byly petardy? Jeden policista pověřený hlídáním Šarva se zvedl a co si hledal ve své kapse. Nehýbejte se, klid. Všichni si leháme na podlahu. Na zemi je už několik bezvládních těl. Lidi se schovávají pod stůl, krčejí si za sloupama u stěn, střílejí do nás jak sfetovaný. Dochází nám, že ty výstřely nebyly petardy. Na vlastní oči vidím, jak jeden z mužů táhne faráře po zemi za vlasy a pak ho podřízne. Vidím, jak zapuklenci střílí do mých přátel. Snažím se po podlaze dostat do kanceláře Alice. Neotáčej se. Za sebou slyším otevírání dveří do zasedačky, výstřel, Alláhu Akbar. Plazím se po podlaze podél stolu, neotáčej se. Slyším střelbu, neotáčej se. Dostávám se do kanceláře, kde se schovávám za přepážku. Výstřely, které se blíží, nejdou po dávkách. Je to nepřerušovaná střelba. Nikdo nekřičí. Neotáčej se. Najednou slyším blížící se kroky. Znovu střelbu. Dochází mi, že dostane stavu. Vidím zpoza rohu jeho nohy na zemi. Neotáčej se. Kroky se blíží. Neotáčej se. Jeden ze střelců obchází zástěnu, stojím jak zmražená. Neotáčej se. Jednou rukou svírám v náprsní kapse medailonek od Hortense. Za mými zády se ozve. Uklidni se, nezabiju tě. Jsi žena, nezabijíme ženy, ale přemýšlej o tom, co děláš. Co děláš je špatný. Já tě ušetřím a ty si přečteš Korán. Muž se vrací do zasedačky a několikrát se sebou křičí, že nezabíjejí ženy. Neotáčej se. Slyším střelbu. Zavírám oči. Chvíli je ticho. Pak slyším střelbu na ulici. Ticho. Opadám Stefanii a nějakou požralou holku. Snažím se všechny uklidnit a navigovat. Banda střelců se přesouvá na balkón. Spouští se půlkovej déšť. Křik, krev. A Blue si stoupne do okna.
já na něj křičím, ať je opatrnej a snažím se ho zatáhnout zpátky do třídy, ale už je pozdě. Zazní výstřel. Pavlu se kácí k zemi. Chytá mě za kalhoty a sune se dolů. Pod jeho tělem se do všech stran rozbíhá krouž krve. V amoku se vrhám za dveří. Blížím se s dalšíma lidma podél zdi. Vím, že na mě spoléhají, snažím se působit klidně. Tu holku, co vedu, trefuje kulka do stehna. Přitahuji k sobě, popadám na ramena. Snažíme se dostat k hlavním dveřím. Zabarikádovaný. Tudy cesta nevede. Zadní východ. Všechno se zbíhá strašně rychle, každou vteřinou někdo odpadá. Skupinka vyděšenců už tam zběsile buší do dvíře. Sundávám holku z ramen a s nějakým chlápkem se pokoušíme synchronně vyrážet dveře. Chvíli to trvá. Rozhlížím se. Čekala jsem salvu lidí tekoucích ze dveří, ale ne, živých nás je asi jenom 9. Probíhám chodbou. Výstřely jsou slyšet stále dost blízko. Běžím dál chodbou, minu otevřené dveře. Periferním pohledem vidím, jak tam v malé místnosti klečí 2 holky a nad nimi černý muž s puškou. Běžím dál. Zakopávám. Padám. Zvedám se. Běžím. Probíhám dveřmi a po schodech dolů. Za sebou cítím, jak ze dveří vyšel ten chlápek. Když se lítačky zaklaply, proletí jimi střely. Nacházím unikový východ. Běžím zahradou. Zakopávám, padám, zvedám se. Běžím. Stojím za velkým stromem, kde se pokouším trochu popadnout dech. Zkouším vykouknout spoza stromu, jestli za mnou někdo neběží, ale slyším jen křik a výstřely z dálky. Zahrada je prázdná. Vracím se do zasedačky. Všude mrtvá těla, většinou tváří k zemi. Přeskakuju mrtvé tělo Kabyho, Volinského, policisty Franka, vytahuju mobil z jeho kabátu a volám policii. Hovor uložený v archivu policie trval 1 minutu a 42 sekund a zněl: tady Šárlí, přijďte rychle, všichni jsou mrtví. Člověk v telefonu se ptá, kolik mrtvých. Já mu říkám, že je blbec, všichni jsou mrtví, všichni jsou mrtví. Ne, já nejsem mrtvý, to je rys. Leží na zádech střelený do ramene. Fabrice Nikolino mi dává taky znamení, abych mu pomohla. Chce napít. Já jsem nevěděla, jestli je to dobrý nápad, ale běžela jsem do kuchynky naplnit plastovou skleničku na šampaňské. Když jsem se vrátila, říkal mi, ať na něj mluví. Strháme. Najednou se ozve rána a druhá. Ty zmrdi se asi odpálily. Na chvilku jsme všichni ohluchli. Zastavuju se na ulici, rozhlížím se kolem sebe. Stefaní a hrstka utíkajících jsou v bezpečí. Chtěla jsem se vrátit a pomoct ještě někomu. Ale v tu chvíli přijíždí zásahové auto s ostřelovači a těžkooděnci. Škoda, že tak pozdě, kluci. Jedna rána se oproti těm vzdáleným ozve blíž a hlasitěji. Okamžitě se rozbíhám směrem k nedalekému lesu. Přeskakuju plot, který si trhám oblečení. Běžím už strašně dlouho, mám sucho v krku. Zvracím. Pokouším se běžet ještě několik metrů. A pak padám k zemi. Než přijela policie, každá vteřina byla jako věčnost. Pak přišla recepční. Měla vyvalené oči a pořád opakovala, to je hrozný, chtěla nám pomoct, ale očividně toho nebyla schopná. Vidím Cecil, Koko, Alice a dochází mi, že všechny ženy z redakce jsou naživu. Vyletěl jsem přes silnici ke vchodu do metra. Od místa koncertu jsem už jen 1 stanici. Skoro jsem přeběhnul křižovatku, když najednou se někde objevila dodávka, jela zleva, a to, že jsem se nerozhlídnul, mi došlo v poslední vteřině předtím, než jsme se srazili. Nebo spíš, než ona srazila mě. Tma. Probudil jsem se trhnutím. Rozmazaně jsem viděl své zakrvácené kalhoty a v dálce modrá světla. Nemohl jsem se hýbat. Poslední problikávání policejních světel a pak už nic. V dálce zaslechnu vrtulník. Ležím zde až do večera. Jen nehybně pozoruji vyvrácenou palmu, dokud jí stejně jako mne nepokryje tma. Jdeme ulicí. Nemocnice není daleko. Ještě než přijela záchranka, dorazil do redakce Luz, který šel pozdě na poradu. V rukou nesl dort na oslavu svých narozenin.
13 zraněných. To je prozatímní bilance teroristického útoku na redakci satirického francouzského týdeníku Charlie Hebdo. Mezi potvrzenými oběťmi jsou šéfredaktor časopisu Stéphane Charbonnier, kreslíři Bernard Verlak a Jean Cabi a karikaturista Georges Volinsky. Útočili 3 střelci se samopaly. Kdo přesně, zatím není známé. Policii stále unikají. Redakce často satirou kritizovala právě islamisty i muslimy. Ty mohl k útoku podnítit poslední tweet a facebookový příspěvek. Tím byla karikatura vůdce teroristické organizace Islámský stát Abu Bakra Bagdádího. Byl to barbarský čin, který ostře odsuzuji. Bez pochyby jde o teroristický útok na médium, které se svobodně vyjadřuje. Drama na univerzitě v keňské Garise. Ozbrojenci z islamistického hnutí Šabát tam od rána drží neznámý počet studentů a učitelů. Nejméně 70 z nich zabili a téměř 80 lidí zranili. Krátce po 5. hodině ráno z areálu univerzity se ozývají první výstřely. Co se děje uvnitř, v tu chvíli nikdo neví. Na místo přijíždějí vojáci a ambulance. Útok na kolej poblíž města Garissa krátce poté potvrdili úřady. 5 až 10 ozbrojenců z islamistického hnutí Šabáb podle nich nejdřív vniklo do univerzitní mešity. Chvíli před modlitbami začali nekontrolovatelně střílet. Ty, kdo přežili, vzali jako rukojmí. Ven se dostávají jen muslimové. Křesťany útočníci na místě vraždí nebo dál zadržují. Před 24 hodinami začala série teroristických útoků v Paříži. Všechno se odehrálo mezi 9. a 10. večerní. Ozbrojenci stříleli v restauracích, sebevražední atentátníci se odpálili u stadionu, kde z mezinárodního fotbalového utkání evakuovali prezidenta Hollanda. Největší krveprolití se odehrálo v hudebním klubu Bataclan. Zemřelo nejméně 129 lidí, zraněných je přes 350. V noci mi psala máma a kamarádi a kolegové v naprosté hysterii. Taky mi volal šéf, že by byl vděčný, kdybych šla do práce, jestli se na to teda cítím. Bude vyhlášen výjimečný stav a taky potřeba hodně policistů v ulicích. Jistě, to je samozřejmost. No a tak jsem usnula. Navzdory všemu, co se stalo. Ležela jsem na lůžku, koukala z okna, prázdno. Pak jsem si začala vybavovat, co se dělo před útokem. Michel Renaud přinesl jako dárek velkou vepřovou pítu. Na poradě jsme řešili hlavně román Podvolení, který je o tom, jak se z Francie stane islámský stát. A pak nás přijdou vystřílet teroristi. Probudil jsem se doma. První věc, která mě napadla, byla, kde je Loko. Okamžitě jsem se zvedl z postele a běžel jí hledat. Doma nebyla. Tak jsem běžel do nedaleké nemocnice. Všude bylo spoustu sanitek a uvnitř vládl zmatek. Došel jsem k recepci. Prosím vás, Loko, je tu pacientka Loko? Je mi líto, pane, toto jméno není v systému uvedeno, ale ještě stále vozí nové pacienty. Vyčkejte, prosím, budu vás informovat. Požádal jsem, jestli si mohu zavolat. Na infolince mi řekli, že by Loko měla být v nemocnici s postřelenou nohou. Jste si jistá, že zde Loko není? Čekal jsem. Čekal jsem hodiny. V nemocnici zavládl klid. Došel jsem opět k recepci. Je mi líto, pane. Šel jsem k jejímu domovu. Bylo zhasnuto. Nikde nikdo. Zamčeno. Bouřil jsem se ulicí zpátky za matkou. Nechápal jsem. Pak mě napadlo něco strašného. Rozeběhl jsem se. Rozeběhl jsem se k městské márnici, kde jsem nakonec našel její tělo. Byla střelená do hlavy. Projevila se u mě posttraumatická stresová porucha. Nemohla jsem jíst, spát, dokonce ani mluvit, o psaní jsem vůbec neměla zájem. Nic nemělo smysl. Jediné, co jsem cítila, byl strach. Strach usnout, strach se probudit, strach být ven. Nejdivnější ráno. Hned jak jsem se probudila, tak jsem
jsem si vybavila celou událost, jako by se ještě nepřestala dít, měla jsem ji živě před očima. Volala jsem se s mámou, který jsem už teda v noci napsala, ale to samozřejmě nestačí, takže až po 40 minutovém hovoru jsem mohla jít v klidu nasnídat. Udělala jsem super tučný dívance a pak vyšlo s ním opisek pro pokyny na dnešek. Další den vztek, další den smutek, další den smutek, další den smutek, další den vztek, další den deprese, další den apatie, další den vztek. Bože, další den. Všude se o tom útoku píše, všichni o něm mluví, vyjadřují soustrast. Najednou jsme hrdinové, kde nás milují, scházejí se, zapalují svíčky, vylepují nápisy po Paříži, je suis Charlie. A já to chci všechno zničit. Svíčky rozkopat, nápisy zapálit, lidi rozehnat. Všechny výtisky Charlie, co jsem měla doma, jsem spálila. Pak mi to bylo strašně líto a celé odpoledne jsem ležela u krbu a brečela, píjela i spala, protože jsem byla strašně unavená. A pak přijde Hortenz domů a já se snažím, vážně se snažím být v klidu, nedá to na sobě znát, ale na to stejně vidí. Chová se ke mně jinak. Jako cizí. Tak si i připadá. Přišla jsem do práce. Snad všichni, co přežili nebo nebyli ten večer ve službě, tam byli taky. Šéf mi dává ruku na rameno a říká, že mu to je líto. Že mu je líto, co ti lidé spáchali ve jménu mého náboženství. A že je rád, že jsem tu s nimi. Držíme minutu ticha, rozhlížím se. Snad všichni muslimové a muslimky z oddělení jsou mezi námi. Mezi nimi i spousta mých přátel, to je moc dobře. Někteří jsou hluboce věřící a jiní vyznávají to náboženství stejně jako já. Vzpomínám si na Lopo, jak jsme seděli na lavičce. Den předtím, než se to stalo. Ráno jsem se vzbudila a říkala jsem si, já jsem taková popletá, to jsem se zaspala. Máma mě hrozně hubovala a říkala, Loko, ty se opravdu nikdy nepoučíš, tak jsem běžela do školy. A nemohla jsem vůbec přemýšlet, protože jsem myslela na to, jak se tady sejdeme a budeme pít tu kolu. Já totiž strašně miluju kolu. Protože máma, kdyby viděla, že piju kolu, tak by mi dala sekec, protože říká, že kola je nezdravá, ale já ji tak miluju. No tak jsem seděla ve škole a pak jsem přišla ty a udělala to prasáko a já už jsem nemohla myslet na nic jinýho. A teď jsme konečně tady a pijeme tu kolu. A já bych tam ještě jednu kolu. Nechcete jsme ještě jednu kolu? Velké. Ty jsi tak krásná. A je to tu. Nastal den, kdy jsem se měla poprvé vrátit do redakce. Vycházím na ulici, cházím do metra, čekám na nástupišti, rozlížím se kolem sebe, mladá žena, blond vlasy, neopravené obočí, sportovní oblečení, muž se psem, ruce v kapsách, pes vypadá klidně, partička cizinců, vypadají všichni podobně. Muž se sluchátky na uších, šála přes pusu, brýle na hlavě, starý pár, elegantně oblečený, muž v turbanu, sakra. Návaly horka, zvuk blížícího se metra, nemůžu dýchat. Metro zastavilo, dveře se otevřely, já utíkám po eskalátorech nahoru, zastavuju se až na ulici za stánkem s novinami. Chci domů, vlezu si do peřin, dnes ještě není ten správný čas vracet. Ne, dnes ještě ne. Velké? Škola už je otevřená. Měl by se zvrátit. Dobře, mami, dnes půjdu do školy. Ani nedokážu popsat, jak moc mě přítomnost na tom místě tížila. Šel jsem chodbou a snažil se nic si nepředstavovat. V tělocvičně potom proběhla sešlost a minuta ticha. Moc nás tam nebylo. Podíval jsem se z okna na dvůr. 1, 2, velké, nese pytel mouky, máma se raduje, že bude písat busas. Čistá hrůza.
smrt a smrt mých přátel bych asi neovlivnil. Ale svou tolko možná ano, kdybych neutekl. A s tou myšlenkou jsem omdlel. Lola Sally. Kejko Sara. Potom jsme vyšli ozbrojeni do ulic. Na náměstí Place de la République poblíž koncertní haly Bataclanu se schází strašně moc lidí. Je jich tam na tisíce, zapalují svíčky. Říkám si, co by se tak mohlo stát, kdybych tam včera byla ve službě. Měla bych u sebe zbraň, mohla bych zachránit víc lidí. Nebo dokonce zastavit útočníky. A nebo tam taky zemřít. Najednou se ozve rána. Co to sakra je? Celé náměstí propadá panice, začínají křičet, pokouší se utéct. Je jich tam tak moc, že se tam začnou brouznem, že umlít jako dobytek. Kolega! Já vás nabiju! Třeba je planý oblak. Křičíme, řešte tam, calmez-vous, s'il vous plaît, il n'y a pas de mal, il n'y a pas de mal. Ale přes ten křik nás nikdo neslyší. Jiní kolegové běží k autům, kde mají megafon. A náměstí se konečně pomalu zastavuje. Přijíždějí sanitky, náměstí se uklidňuje, většina lidí padá s pláčem k zemi. To není možný. Tolik bezmoci a zbytečného strachu. Strachu, který vládne našemu městu. A bude vládnout asi ještě hodně dlouho. Ahmed Merabe. Frédéric Poisson. Jean Cabe. Stefan Šákodíř. Mustafa Ural. Bernard Marie. Filip Honoré. Frank Brincolaro. Michel Renaud. Georges Volenský. Bernard Dignou. Verloc. Druhý den. Organizace Islámský stát vydala oficiální prohlášení k pařížským útokům. Požehnaný buď útok, za jehož úspěchem stojí Aláh, a věrná skupina chalífátů, které Aláh poctil. Toto je začátek vítězství nad kapitálem a prostitucí, nad zvrhlostí a nad symbolem kříže v Evropě, v Paříži. Aláh zasel hrůzu do srdcí křižáků. Za pomoci našich 8 bratrů opásaných výbušninami a vybavených automatickými puškami, kteří koordinovaně zaútočili v pečlivě vybraných lokalitách hlavního města Francie, včetně Stade de France, kde zrovna probíhalo utkání mezi německým a francouzským týmem křižáků, kde byl také přítomen ten blázen François Hollande. Dále v Bataclan Conference Center, kde se sešlo stovky odpadlíků, a v okrscích 10, 11 a 18. Paříž se otřásla v základech. Chvála a vděčnost Aláhovi. Žádáme ho, aby mučedníky přijal mezi sebe a my je mohli následovat. Alláhu Akbar. Mám vztek. Chce se mi plakat, jak zuřím. A myslím na to, že bych někoho z těch útočníků chtěla potkat. A chtěla bych se mu podívat do očí. A říct mu, ty posranej džihádisto! Já jsem taky muslimka, ale vy jste jenom zvrhlí zvířata, co vraždějí na rozkaz nevinný lidi. Podívejte se na to, co jste způsobili všem těm nevinným lidem a nám slušným věřícím a celému světu. Neexistuje žádný vysvětlení, který byste mi podali a obhájili tím ty jatka, co tady u vás pácháte. Chce se mi z vás blejt. Jelo mi to hlavou pořád dokola v různých obměnách. Agrese a vztek mnou probublával ještě mnoho dalších dní. Jednoho rána mi došlo, že než definitivně umřu na smutek, musím vše přiznat rodičům Loko. Tak jsem se zvedl z postele a běžel.
dítě, aby se modlil za její duši a děkuji Bohu, že ty tu můžeš být. A bylo to tu. Odpuštění. Odpuštění, které mi nemohl dát kněz, nemohl dát matka ani doktor. Odpuštění, které mi dali její nejbližší, které jsem si díky nim konečně mohl dát i já sám. Měla jsem tam 58 zpráv. Co vy? Kamarádi, kolegové, bratranci, teta z Martiniku, dokonce i maminky od holčiček, co jsem jim řídila vedoucí na táboře. Najednou si všimnu, že Denis je aktivní. Pracovně jsem si udělal provizorní ordinaci. Stálí pacienti mě navštěvovali v pravidelných ordinačních hodinách. Paní doktorko, co já vám budu vykládat po tom, co se vám stalo? Teď vaše problémy jsou hrozný. Ale vaše problémy nejsou přece o nic menší než ty moje. Vaše problémy jsou mnohem horší než ty moje. Vaše problémy nejsou o nic menší než ty moje. Moje problémy jsou vlastně docela malé. Ale vaše problémy nejsou přece o nic menší než ty moje problémy. Když se nad tím zamyslím, tak se mám vlastně docela dobře. To máš rech, ty krávo. Chápejte mě, já když jsem celý den v těch botech, tak mě strašně smrdějí nohy. Mě nápadně připomínáte mou bývalou ženu. Já jsem to nechtěla zapálit. A taky nemůžu nosit černý sako. Lupy. Doktorko, já mám 3 řady zubů. Byly tak 4 židle a nás bylo 5. Potom jsem si přečetl všechny její zprávy a zjistil jsem, že mě podvádí s mým nejlepším kamarádem. Mě nikdy nenapadlo, že budu spát s manželkou svého nejlepšího kámoše. Já teď doufám, že to neproskne. Já jsem totiž nevěděla, čí to je. To, co mi říkáte, je velmi obtížná situace. Může to být velice závažné, nebo to také nemusí vůbec nic znamenat, jestli víte, co tím muslim. Každopádně jste si nám přivedl na terapii, myslím si, že by to mohlo spousty věcem předejít. Víte, spousta dětí v jeho věku se baví věcmi, ale co se stane s hledem, když se zapálí, nebo si pousou na muslimáky a dívají se strkávají. Já bych nedělala ukvapené záběry. Ups. They wear badges on fancy clutches, pose for the camera with black and white banners to match their black ties, smile. Of course they smile, it's the Golden Globes. Posh dresses and keeping up with the latest fashion. And sympathy for terror attacks in France is yet another trend they are following. Vlna solidarity, která následovala po útoku na redakci Charlie Hebdo, se vešla do jedné věty. Je suis Charlie. Pane profesore, vy jste už v podstatě na začátku této vlny měla potřebu říci, že se necítíte jako Charlie. Nebyla to od vás tak trochu provokace? Mohl byste nám vysvětlit, jestli i teď, nějakou dobu po útoku, trváte na tom, že nejste Charlie a proč? Ano, nejsem Charlie a rád bych se ještě vrátil k nějakým aspektům té debaty, která se zaslouží ještě probrat.
Já jsem se především vymezil proti takové dvojznačnosti toho hesla, které má takové dvě interpretace. Ta jedna interpretace je na snadě. Jsme proti násilí, jsme proti zabíjení, jsme pro svobodu tisku. Absolutně podepisuji se vším všudy. V tomto smyslu bych se s tímto heslem stotožnil. A já věřím, že takto tomu rozumí i většina lidí. A jak jinak tomu podle vás veřejnost může rozumět? Toto heslo připouští ještě druhý význam, který se za ním skrývá, a tomu dodával především prezident Hollande a ještě další, kteří říkali, to jsou naši hrdinové a ten časopis je symbolem naší kultury. Proti tomu tedy jasně protestuji. Ti lidé pro mě nejsou hrdinové. Já si myslím, že je velký rozdíl mezi oběťmi a hrdiny. Oběť je třeba litovat, hrdiny je třeba obdivovat. Můžu si použít ten váš výtisk? Děkuju. Jakou pravdu sdělovali ti, kteří vydávali obrázky, které urážely náboženství někoho druhého a které působily jako obrázky na stěnách nějakých veřejných záchodků? Můžete mi prosím vrátit ty noviny? Je tohle sdělování pravdy, nebo jsou to vlastně útoky proti menšinám, které posilují předsudky? Nejsou ty obrázky zakladatele islámu s bombou na zádech posílením toho tvrzení, že každý muslim je terorista? Kdo je tedy podle vás hrdina, který je hoden obdivu? Pro mě jsou hrdinové například ti, kteří se nebojí položit život za záchranu druhého, jako například ti muslimští policisté, kteří dali život právě za lidi z redakce Charlie Hebdo, i přesto, že ten časopis urážel jejich náboženství. Takže oběti útoku v redakci lituji, ale neobdivuji. Děkuji vám za rozhovor. Prosím. Cell phone saves man's life during Paris terror attacks. A Parisian man struck by shrapnel from a suicide bomb blast in one of the many attacks claimed by the Islamic State that hit the French capital Friday night says he has his cell phone to thank for his survival. The man, identified only as Sylvestre, says he was on his phone while walking nearby Stade de France, the surrounding area of which was struck by 3 separate suicide bomb attacks that night. And just as Sylvestre says he hung out and began crossing the street, boom! A suicide bomber activated his explosive vest, hurling dangerous debris everywhere and sending Sylvestre flying backwards. Despite sustaining minor injuries, he escaped serious damage, which in his estimation could have included getting his head, quote, blown to bits, thanks to his Samsung Galaxy S6 Edge. 2001 útok na World Trade Center v New Yorku. 2002 obsazení divadla v Moskvě. 2004 exploze na madridském nádraží. 2005 série sebevražedných útoků v centru Londýna. 2011 atentát na táboře norské sociálně demokratické mládeže v Oslu. 2015 atentáty v Paříži. Můj host, kognitivní psycholog, popsal celou řadu důvodů, proč teroristické útoky působí na naše vnímání vyšší měrou, než by odpovídalo reálnému dopadu. Jaké jsou podle vás tyto důvody? Lidský mozek funguje tak, že události, které se nám snadno vybaví v paměti, hodnotíme jako častější. To se projevuje nejen u naší reakce na teroristické útoky, ale i u obecného vnímání jiných pravděpodobnostních jevů, jako je například výhra vysokého jackpotu v loterii. Nepřijde vám zvláštní srovnávat smrt při teroristickém útoku s výhrou v loterii? Rozhodně nejde o neúctu k obětem teroru nebo jeho bagatelizaci. Strach je přirozenou reakcí na hrůzy terorismu. To však neznamená, že je reakcí správnou. Téměř jakýkoliv druh úmrtí, včetně pádu ze žebříku a utonutí ve vaně, je pravděpodobnější než možnost, že v Evropě padnete za oběť teroristovi. Pokud chcete brát své obavy vážně, pak se krom žebříku a ve vany vyhněte zejména autům, kde šance na úmrtí roste oproti terorismu cca 100násobně. Děkuji vám za rozhovor. Prosím. Váro, jsou tady nějaký hotel na ubytování? Protože se potkali uprchlíky ze Sýrie a ptají se nás, kde by se mohli ubytovat tady. Ale rychle nám jede vás za chvíli. Šup. Máme zůstat Čechá, je to hezká krajina, tady Deutschland. You want to stay in this town? No good, bad. Please, I need help from Syria and práce, bydlet, here down tady. Yeah, thanks. Please, we are from Syria and we are immigrants and can you help me? Okay. You want to sleep here somewhere?
not too racist, more racist in Alhan. In here? Yeah. Tady není kde stát. No, sorry. Málo práce. Do velkého města jenom. Ano. I'm from Syria and I'm immigrant. I guess I need work here. Peníze nemám. A co teď? Tak vemte si to pro malinko. Kde čeká bezpečno? No, kde je bezpečno? Kolín taky dobrý, don't worry. Usually people stay there, but really like it. Okay. Páni, to pojďte nám pomoct. Právě nemají papíry, nemají peníze pořádně, že oni nemají nic, takže kam je teď poslat, aby nezůstali venku na ulici? Oni nerozumí nám česky. Když až já bych se nevzala ale ten brácha to byl You need somewhere to sleep. So, come for me. You can sleep at my flat, yes? When I come home yes. at 9 o'clock, we can discuss about your future, yes? Okay. Mým hostem je zpěvačka, herečka a politická aktivistka. Dobrý den. Dobrý den. Na svém twitterovém profilu jste vyzvala, abychom si všichni obstarali zbraně. Co vás tomu vedlo? Vy sama jste majitelkou zbrojního pasu? Já zatím zbrojní průkaz nemám, ale můj manžel ano, takže ten už chodí jenom se zbraní. Já zatím chodím s pepřákem a s pitbullem, ale já si plánuju taky udělat zbrojní průkaz a chodit s ním taky. Cítím to. Jdu po Praze a tady se mi to stavuje. A proč se mi to stavuje? Ještě před pár měsíci, když jsem šla po Praze, tak jsem se cítila úplně perfektně. Proti čemu nebo komu konkrétně cítíte, že byste se měla bránit? Promiňte, nemáte trochu vody, prosím vás. Děkuju, šupněte mi to trošku, děkuju. To si děláte ze mě srandu, teď jsem celá zaflákaná, bože. Cítím to jako jakýsi pod sebe záchovy. Cítím, že se to všechno nějak blíží. A když nedávno podřízli toho katolického kněze ve Francii, tak se ve mně něco zlomilo, protože já jsem silně věřící katolička. A nějak mě to prostě přišlo líto. A řekla jsem si, že se prostě chci bránit. A když jsem tohle řekla zpovědníkovi v kostele, tak jsem byla velice zklamaná, protože on mi na to odpověděl, měli bychom se za ně modlit. Ale chápete, když cítím ten strach z těch lidí a vidím to, no v televizi ne, ale na tom internetu, a ty lidi vlastně sdílejí ty odkazy, už to, že se tady prodávají ty Korány, jsem někde četla, a tam se píše, že křesťani a bezvěrci se mají vraždit. Chápete, vraždit? A vy sama jste četla Korán? Prosím vás, dejte to ode mě pryč, vůbec ne, dejte to pryč, běžte si s tím. Ne, já jsem Korán nečetla, ale slyšel jsem o tom a četla jsem o tom na internetu, to mi úplně stačí. Korán jako většina historických textů plný nejednoznačných a vzájemně si protiřečících pasáží, které lze interpretovat mnoha způsoby. Mírumilovný, jak dokazují miliony muslimů žijících s Evropany v klidu, ale také fanatický. No to si myslíte vy, ale tady na tom internetu jsou jasné důkazy o tom znásilňování, vraždění a uřezávání hlav s Panem Bohem. A co si o tom všem myslíte vy? V neděli přijela moje sestra se synem Fatyrem. Taky bydleli v Paříži, ale viděli jsme se málo. Šli jsme s Fatyrem do parku a sestra se mě tam opatrně zeptala, jestli může pár dní bydlet u mě. Já jsem věděla, že se o mě bojí a že chce, aby byla sama, ale já jsem v pohodě. Nicméně jsem jenom pokývala hlavou. Bude fajn, když budeme pár dní spolu. Druhý den jsem Fatyra vyzvedla ze školky, celou cestu autem mě držel za ruku. A někdy mezi řekou a Bastilou mi řekl, ať vypnu to rádio, protože mu kluci ve školce říkali, že když posloucháš, čteš nebo kreslíš něco, co se nikomu nelíbí, tak tě za to zastřelí. Pokouším se mu vysvětlit, co se teďka stalo a že s tím samozřejmě nikdo nesouhlasí a že lidi zapalují svíčky a tím dávají najevo, že věří ve svobodu a že si ji nenechají vzít. Fatr sedí, mlčí před sebe. Radši vypnout rádio, nechci, aby plakal. Večer mě a sestru Fatyr poprosil,
Jestli bychom taky nezapálili svíčky. Protože si myslí, že každý si přece může číst, poslouchat a kreslit, co chce. Taky si myslím. To je moc správné, co říkáš, Papire. O pár dní později mi přišel domů dopis ze školy. Byl jsem přijat do programu půlročního studia na jedné z univerzit v Evropě. Hlásili jsme se do něj slovo oba, ale já neprošel testy. Nechápal jsem, jak je možné, že mě vzali. Pak mi došlo, že hodně z těch původně přijatých studentů, jak to říct, už tady nejsou, tak vzali ty, kteří byli pod čarou. No, myslím, že je čas vypadnout. Víte, skoro všichni v Africe si myslí, že Evropa je něco jako Tibet. Dívají se na všechny ty filmy a dokumenty o západním světě a říkají si, wow, to je ale super místo. A já jsem si to popravdě myslel taky. Říkal jsem si, že tam brzo uspěju, seženu si dobrou práci a všichni na mě u nás doma budou hrdí. Pak jsem se sebral a odešel z domu. A poprvé za dlouhou dobu jsem dorazil ke škole. Víte, kdy mi došlo, že Denis stojí za hovno? Když mi došlo, že se po mně neschání, když věděl, že jsem byla ten večer v Bataclanu. Napsali mi úplně všichni, včetně kamarádů mýho dědy a cvičitelky ze Zumby a toho divného chlupatýho šprta Lukase ze základky, o kterém jsem doufala, že má moje telefonní číslo. Jediný, kdo mi nenapsal, byl Denis. Celkem jich bylo 58. Tím se nechci vytahovat, co je tady taky k vytahování. Ale já myslela, že Denis patří třeba do okruhu mých 10 nejbližších. Že se nevejde ani do 50 je docela, nevím, asi smutný. Nás to proto věděl. A tak jsem se rozhodla mu zavolat. Zpevný, vole, ať neví. Zvedl to a byl sakra překvapený, že mu volám. Že se i prý chtěl ozvat, ale bylo mu to blbý, nebo co. Poslal jsem ho finálně do hajzlu. A s tím telefonátem se ukončila i celý náš pseudovztah. Chce to panáka. Tak na svobodu a na život.
tomhle ruském letišti jsem pak zažil několik úmorných hodin na cizineckém oddělení místní policie. Kontrolovali mi několikrát pas, musel jsem vydat všechny věci z kufru a celý se svléct. A ještě projít pohovorem s kriminalistou, který se mě ptal na dost nepříjemné věci. Celkově to trvalo asi 4 hodiny, uletělo mi letadlo a musel jsem si koupit novou letenku. Jediné, co mi pak řekli, když mě pouštěli, bylo sorry, máme problémy s lidmi z Afriky, kteří cestují do Ruska. Rusové to mají asi hodně dobře zařízený. Když jsem se konečně vypotácel v Paříži z letadla a došel k okénku pasové kontroly pro cestující mimo EU, stalo se něco strašného. Neměl jsem u sebe ani pas, ani žádné doklady. Všechno jsem si schovával ještě v Moskvě do bundy. Nechápal jsem, jak je možný, že nic u sebe nemám. Nikdo se mnou nebyl ochotný mluvit anglicky, já francouzsky neumím. Najednou se u okénka objevili 2 muži ve vojenských uniformách. Pokynutí mě vyzvali, aby šel s nimi. Myslel jsem, že jdeme někam, kde se vysvětlí, že je to celé nedorozumění. Ale pak jsme sedli do auta. Za městem se rozkládala tak velká plocha uprchlického tábora, že ani nebylo vidět, kde končí. V hromadách bahna tam stály provizorní přístřežky z vlnitého plechu, igelitových tašek, nebo jen tašky rozložené na zemi a na nich spící lidé. Byla zima, ale viděl jsem tam lidi jenom v tričku nebo bose, včetně dětí. Měli za sebou cesty přes Saharu, přes Turecko schování ve dvojitém dnu kamionu nebo nebezpečnou plavbu člunem přes Středozemní moře. A teď spí už několik měsíců na zemi a čekají na to, než dostanou termín schůzky na oddělení cizinecké správy. Mezi tyhle chudáky jsem teď patřil. Ten večer jsem se několik hodin modlil. Nakupovat jsem chodila do malé samoobsluhy v naší ulici. Pro nákup jsem si vybrala záměrně malý obchůdek, pravděpodobnost nebezpečí je pomyslně menší tam, kde není tolik lidí, třeba v hypermarketu nebo v nákupním centru. A donáška domů nepřipadala v úvahu. Nehodlala jsem poskytovat někomu anonymnímu svou a dceřinu adresu. Namířila jsem k pultu s pokladnou. Ve frontě bylo pár lidí, přímo přede mnou mladá žena. Prodavačka byla strašně pomalá. Sakra, mám čas přemýšlet, jestli tu nehrozí nějaké nebezpečí. Pravděpodobnost nebezpečí je pomyslně menší tam, kde není tolik. Konečně. Žena přede mnou je na řadě. Všimla jsem si ale, že se prodavačka při pohledu na ní zastavila a velice nekorektním způsobem si ji shlédla. Když vše namarkovala, slečna jí podala bankovky, prodavačka mlaskla a poklepala na pult, aby bankovky položila tam. Když odcházela, prodavačka si ostentativně učila ruku do zástěry a podívala se na mě svým nudným výrazem ala však víme. Přes sklo jsem ještě zahlídla, že ta žena byla černoška. A v tu chvíli mi to došlo. Bohužel nedost rychle, abych na to mohla upřímně zareagovat, takže jsem ve zmatku vytvořila jen souhlasný úsměv a odešla do peřin. Ale tenhle zážitek ve mně hnil celý den. Podle psychologa Filipa Zimbarda jsou stejně vinni ti, kteří vidí, jak druzí činí zlo a nezastaví je. A to je vlastně i můj případ. Ta žena nebyla špinavá, nestvořilá, ani ozbrojená. Jedinou příčinou chování prodavačky bylo, že ta slečna měla jinou barvu kůže než ona. A to se děje ve Francii. Opravdu. Další den jsem se skamarádil se spoustou mých spoluobyvatelů tábora. Dobrovolníci přivezli cisterny s vodou, mohl jsem se konečně najíst, umýt, také pomoci s umýváním dětí a zabalováním do dek. Když jsem šel spát, chytla se mě jedna malá holčička. Neuměla moc dobře anglicky, ale něco jsem pochytil. Povídej mi pohádku. Jakou by si chtěla slyšet?
Já bych chtěla slyšet tu pohádku o tom černouškovi Bombo, který měl nejlepší kamarádku žirafu Lulu. Postavili si vzducholoď a odletěli spolu do Paříže. Tak tu neznám. Ne, ale to přece o tom, jak ten černoušek Bombo a jeho nejlepší kamarádka žirafa Lulu si postavili tu vzducholoď a letěli spolu do Paříže. Dobře, tak jestli ti nevadí, že bude trošku jiná, než ji znáš ty, tak já ti povím, jo? No. Než jsem se dostal do poloviny improvizovaného příběhu, holčička usnula. Už je asi dobře. Nevěděl bych vzhledem ke všemu, co se dělo, jak tu pohádku dokončit. Dělo to padáka snad každý večer, ještě několik týdnů. Stefaní byla sice nadšená, že s ním má jdu lejt, ale já jsem kvůli mým nočním tounkám a kvůli mýmu novému super clever motu žiješ jen jednou začala zanedbávat práci. Teď, zrovna v těchto dnech. Já jsem věděla, že piju na žal a zmatek, ale bylo to úplně volný. Já jsem hlavně chtěla zabít ten strach. Strach, který já nejsem zvyklá cítit. Já se přece nebojím ničeho. Zrovna jsem byla s nějakým klukem na hajzlu, říkali jsme se. Když jsem si všimla, jak hustě popsaných dveří. Věci jako pach tu smrdí, byli jsme tu, kormy a džinky. Chceš sex, volej, 3, 7, 7, prasátko, jedním tahem. Když mi ten kluk zadal tričko, tak jsem si všimla toho dlouhýho nápisu. Já vám se to líbuje. Tak jako vítr rozvíří posté listí, tak jako kameny v bubinách vod, tak jako smrt to za nás vždycky jistí, ani ty nejsi v mé poli zřetelný vod. A pak zjistím v ulicích, kde chodím ve dne v noci, že žijeme na světě bez pomoci. A ty vole, nevím, proč z toho bylo tak divně. Podstrčila jsem tam kluka, sedla se tam na první, počítala se to pořád dokola a poprvé po těch týdnech jsem začala brečet. Bez pomoci. A pak na té záchodové míse mi to došlo. 7. den ráno mě probudil hlas, který na mě mluvil svahilsky. Otevřel jsem oči a uviděl jsem mladou holku v doprovodu policistů. Říkala, že někdo z humanitárních pracovníků pochopil, co se mi stalo a ptala se mě, kde mám své doklady, proč jsem přijel do Francie. Já jsem jí všechno řekl a o 2 hodiny později jsem už seděl na velvyslanectví Keni. Pořád v doprovodu krásné překladatelky. Byl jsem si jistý, že teď mi opravdu pomohl Bůh. Ani jsem se nestačil s někým rozloučit. Strašně bych si přál, aby to štěstí, které potkalo mě, potkalo všechny lidi, které jsem tam poznal a všechny, kteří si to zaslouží. Hrozně rád bych jim pomohl, ale nevím jak. Další den jsem už bydlel na koleji a chodil do školy. Sem pojďte blíž, lidé, i dýmy jdou, a mraky se toulaj a vlny se dmou, a spustí se déšť na 40 dní, a prší a záchrany není. Musíš plavat, jinak skončíš, jak těžký kamení, každý ví, časy se mění. Jsi politik, jsi státník, jsi císař a stát, a kolik je zemí, tak tolik je vlád, a kolik je států, tak tolik je měn, a peníze znamenají mění. Ten, kdo je
po Evropě jsem si uvědomil jednu věc. To, co se u nás říká, je vlastně pravda. Můžete tu uspět, ale musíte být připraveni na to nejhorší. Setkal jsem se s rasismem, s nekonečným odmítáním, s předsudky, se zlými lidmi, ale také s příjemnými lidmi. Asi měsíc po mém odchodu z uprchlického tábora mi přišel domů dopis od mojí překladatelky Jasmín, že prý ví, jaké je to být doma cizí zemi sám, že by mě ráda pozval na kafe. Jasmín. Sešli jsme se na kafe. Zjistil jsem, že není z Keni, ale ze Somálska, přišla hlavně kvůli občanské válce. Vyprávěla mi o filmech, já jsem je teda znal, a o hudbě, no rozuměli jsme si. A pak mi nabídla, že by mě ráda představila svým francouzským přátelům. Metro. Spousta lidí, mezi nimi i Arabové. Přijíždí vlak. Arabové se štou svých houfů, míří do toho samého vagónu jako já. Na chvíli se zastavím, přemůže mě strach. Nastoupím. I kdybych měla zdechnout, tak je to lepší, než to, co se ze mě pomalu stávalo. Udělala jsem to. Bylo to zprvu nepříjemné, ale pak jsme se střetli pohledem a usmáli se na sebe. Od toho večera s tou divnovásní mi bylo zvláštně mizerně, ale tak nějak jsem cítila poslání. Vzpomněla jsem si zase, proč jsem vlastně původně chtěla být policajt. A ať to bylo, jak to bylo, tak jsem chtěla pomáhat. Zapsala jsem se do speciální antiteroristické divize, která spadá pod policejní prefekturu. Musela jsem projít řadou psychotestů a fyzických výcviků. Tentokrát jsem dojela až do redakce. Mluvili jsme o novém vydání, já jsem se smála o válce a všemu, co jsem měla v časopise řešit. Bylo to zase jako dřív. Za můj první měsíc se nám podařilo zneškodnit 2 pokusy o teroristický útok. A za můj první půlrok se nám takových pokusů povedlo zastavit 10 a k tomu ještě několik pokusů menšího dosahu. Drtivou většinu útoků se nám podařilo zastavit pomocí internetu, díky monitorování darknetu, hackerských aplikací a monitorování, no prostě internetu. A jeden z útoků pomohli odhalit syrští uprchlíci, kteří týdny čekali na vlakovém nádraží a čekali, co bude dál. Z toho jsem měla možná největší radost. Sešla jsem se s Erikem a tom jeho buchtou na večeři, poprvé. Horten šla taky. Občas jsme do sebe s Horten s podstavem kopali, když buchta něco nadšeně vyprávěla. A pak, když jsme odcházeli a ona se zavěsila do Erika a on jí poníbil do vlasu, cítila jsem smíření. Takže Klára. Zas mám chuť psát. Věnuju se tomu poctivě. Když to půjde dobře, stihne se to vydat ještě před Vánocema. Ráno jsem se probudil v hezké náladě. První, co jsem cítil, byl poletek na tvář. První, co jsem uslyšel, bylo ahoj, Klouke. Ahoj, Loko. Jasmín!
jak řešit rodinné problémy snadno a tiše, na vyrovnání se s traumatem a strachem z katastrofické události. Nahlížím na problém z psychologického a sociologického hlediska a zaměřuji se hlavně na problematiku xenofobie a rasismu. Nejdřív jsem měla trošku obavy z tak velké společnosti, ale nakonec jsem s hlavou vzhůru dorazila. Vše probíhalo víc než v pohodě. Měla jsem radost. Uspořádala jsem malou oslavu. Mám ráda oslavičky. Zpětně toho, že jsem se dostala do SATu a taky toho, že se nám podařilo tak brzo uspět při odboji. Vybrala jsem můj oblíbený bar. Sešli se tam úplně všichni, teda kromě Stefany, ta se omluvila. Budu muset dovolat. Máma zrovna pronášela přípitek, kdy zase Beata brečela a říkala, jak je na mě pyšná a je šťastná, že jsem tady s nima. Při přípitku jsem se setkala pohledem s žilem z práce. Taky byl Bataglan a přišel slavení za mnou asi 5 let. A nikdy jsem si nevšimla, jaký ten fešák. Hezký. Byli jsme, povídali si. A pak jsem se omluvila a šla jsem na záchod. Doufám, že tam bude, až se vrátím. Hele, ona je tady furt ta básnička. Ostatní věci už jsou přečmáraný nebo přelepený, ale ta básnička z nějakého důvodu zůstala. Jasmín dělala, že se nic nestalo. Večer jsme vyrazili na party s kamarády. Jeli jsme do centra, ale kousek zase zde na dálnici jsme uvízli v koloně. V tu chvíli začali v rádiu hlásit, že v Paříži proběhly na několika místech útoky. Před fotbalovým stadionem, který byl kousek od nás, na ulicích v centru a v nějakém hudebním klubu. Nerozumím, nechápu, že se to opakuje, že se to vrací. A loko nikde. A pak zjistím v ulicích, kde chodím ve 2 v noci, že žijeme na světě bez pomoci. Beru do ruky fixu a píšu potom odpověď. Až se zase budete smát a šílené spořádat plány, my už nebudeme se bát a nebudeme v tom s vámi. Už nemáte nás v moci, jsme vám v patách, ve 2 v noci. A je to. Jak jsem tam tak stála se skleničkou šampusu, rozhlídla jsem se a bylo mi dobře. Poprvé od toho dne jsem se cítila doopravdy v klidu a šťastná. Myslím, že to je všechno definitivně za mě. Pak přišla Hortenc, tak co mami, dobrý ne? Nic jsem jí neřekla. Chtěla jsem jí jen obejmout. Nechal jsem se vysadit dřív. Velké, kam běžíš? Nevnímal jsem křik a obavy Jasmín a běžel jsem přes most na Céno. V půlce mostu jsem se zastavil. Podíval se na řeku, přelezl zábradlí. Celé to trvalo asi 5 vteřin. Trochu to studí. Vyšla jsem ze záchodu, postěžovala si stek, koupila nám další pastis a šli jsme vařit do kotle. Totální nářez. Vracím se zpátky ke škole. Probíhám chodbou, dveřmi, po schodech, až na dvůr. Kroky se blíží, neotáčej se. Jeden ze střelců obchází zástěnu s dvojnek zmražená, neotáčej se. Jednou rukou svírám v náprsní kapse medailonek od Hortenc, neotáčej se. Otáčím se. Řekl jsem si, že už na to kašlu. Zastavil jsem hned na prvním volném místě. Nechám to tady a poběžím na metro. To je jediná šance, jak stihnout sraz. Zamknu volant, povejdu auto, vydám věci z kufru a schovám je pod bundu. Najednou začala
stát a ozvali se výstřely. A já nemám zbraň. Vyletěl jsem přes silnici ke vchodu do metra. Od místa koncertu jsem už jen jednu stanici. Rozlídl jsem se vpravo vlevo, nechal projet dodávku a běžím do metra. Blížím se s dalšíma lidma podél zdi. Spouští se kulkovej déšť. Křik, krev. Vyrážíme dveře. Živých nás je asi jenom 9. Na ulici, která vedla k Bataclanu, bylo prázdno. Jenom dálce slyším křik a výbuchy. Vypadá to, že začaly beze mě. Vezmu to ze zadu.